Dneska se společně s ekonomy Josefem Dětkem a Dominikem Stroukalem podíváme na to, jestli svět potřebuje inflaci. Jdeme na to. Čau, já jsem Kicom a tohle je Bitcoinový kanál. Přátelé, už jsem to zmiňoval na nedělním streamu. Minulý týden jsem byl natáčet v Praze v Paralelní polis podcast s Josefem Tětkem a Dominikem Stroukalem. Cílem bylo vytvořit nějaké povídání na pár ekonomických témat, protože když objevíte kryptoměny, tak na vás logicky vyskáče pár otázek z ekonomie. Celý ten podcast v nezestříhané podobě už brzy vyjde na podcastových platformách typu Google Podcast, Apple Podcast, Spotify. Najdete ho tam pod účtem CryptoCats, což je takovej kryptoměnový občasník, ale já jsem se ho rozhodl přinést na svůj kanál trochu nastříhanej na pár dílů, protože přeci jen ta ekonomie je trošičku náročná na vstřebání všech těch informací. Já jsem původně to tady u sebe na kanálu chtěl doplnit i o nějaký meme a vtipný videjka, ale přišel jsem na to, že do té ekonomie to jako úplně nejde, no. Tak jsme si teď zasmáli, že? A teď trošičku z vážnější jamky, jo? Ono, do toho ekonomického povídání se to prostě tak nějak nehodí, takže dneska uspokojím všechny, kteří ty moje rádoby vtipnosti nemají moc rádi. A jediný, o co ten náš CryptoCast teda doplním, je pár doprovodných obrázků, nějakých grafů, tabulek a tak. Prostě, aby ten obraz případně vhodně doplnil to povídání. Možná trošku nelogicky začínám dneska až druhým tématem, který jsme tam řešili, tou inflací, ale dělám to záměrně, protože ta první část byla poměrně informačně hutná a možná trochu náročná, řešili jsme jednotlivé ekonomické školy, ale nebojte se, o nic nepřijdete, postupně se to tady všechno objeví. Tou inflací chci dneska začít taky proto, že je to téma, který jsme tu několikrát nakousli, ale já jsem vždycky říkal, že by bylo právě lepší, aby to vysvětlil nějaký ekonom, takže tady to je. Jo a mimochodem, tohle je jediný video z toho podcastu, který vyjde v rámci toho našeho úterního vzdělávacího formátu. Zbytek budu vydávat hned, jak se mi to povede zpracovat, tak si nezapomeňte zapnout odběr a zvoneček, ať vám to neuteče. A teď už pojďme na to. Zmínili jsme tu inflaci, já obecně často slýchám s tou kombinací s tím Bitcoinem, prostě jako to nemůže fungovat, protože právě protože je to zastropovaný těma 21 milionama, tak prostě je to vlastně jako svýho času to bude potom deflační měna. On je vlastně teďka jako řekněme trošku inflační, že nějaká inflace v něm jak kdyby je, nebo jako mince se pořád jako těží, no, ale vy jste... Růst tý zásoby. Jako ta monetární inflace tam zkrátka je a v jistýho dne to prostě jako skončí, a nebo je to tak. A slýchám často od lidí, to nemůže fungovat, my potřebujeme inflační měnu a mám to, často to slyším od úplně běžných lidí, i trochu jako vzdělaných v ekonomii. Obecně je to takový obecně přijímají názor, že bez inflace to nejde. Takže mě zajímá, jestli to bez inflace nejde, jestli potřebujeme vůbec jako inflaci, jestli to cílování třeba i těch centrálních bankéřů na ty 2%, mimochodem by mě to zajímalo zároveň, proč jsou to na 2%, ale to je možná úplně na jinou debatu, ale potřebujeme to? Potřebujeme inflaci? Tak jo, a zkusím zase něco stáhnout z těch dvou semestrů do dvou minut. My jsme si vytvořili dneska takový systém peněžní, že opravdu dává smysl se té deflace tak, jak se nadefinuje, to znamená, jako by se začala smršťovat peněžní zásoba, snižovat ceny, tak se toho bát skutečně můžem, protože v tom současném peněžním světě by to mohlo znamenat problém. Jenom zkusím rychle vysvětlit, to znamená, že kdyby začaly klesat ceny, tak je dost možný, že prostě by to bylo samozřejmě v souvislosti s nějakým hospodářským propadem, lidi by tolik neutráceli, že by tolik neutráceli, tak by se propouštělo, že by se propouštělo, aby se tolik neutrácelo, to znamená, by zase ještě klesaly ceny a ty ceny, kdyby klesaly, tak by lidi víc spláceli, ono tak samozřejmě by krachovaly i nějaký půjčky, ale lidi by si nebrali nový úvěry, takže by jako se nevytvářely nový peníze, protože si asi nebudeme brát úvěry, když člověk přijde o práci, a protože se nevytváří ty peníze, jak se smršťuje ta peněžní zásoba, což ještě tlačí na větší pokles cen. A to je nějaká ta deflační spirála, která by se pravděpodobně, kdybychom to jako nechali být, mohla stát, protože ty peníze se právě vytváří těma novýma úvěrama. A potom si to často vezme prostě člověk, který fandí rakouské škole a vezme si knížku, která byla napsaná v roce jako 1920 a řekne, jako to nedává smysl, deflace není nic špatného, ale v tom systému, jak jsme se dneska vybudovali, dost dobře být může. Mm-hmm. A v tom současném systému může být stejně, jako může se vyšponovat inflace tím, že
se máme dobře a protože nakupujeme a utrácíme, tak rostou ceny a když rostou ceny, tak potom jako rostou mzdy a když rostou mzdy, jak se máme dobře a se utrácíme. A kdyby to nikdo nezastavil, jako to děláme teďka tím, že zvyšujeme ty sazby v centrální bankách, tak by se mohla v tom současném světě vyšponovat inflace strašně vysoko. A úplně stejně by to mohlo fungovat dolů. My jsme si ten systém vytvořili tak hloupě, že dneska se té deflace skutečně bát můžeme, ale historicky to byl mnohem menší strašák, protože ten systém měl jako vlastní brzdy a rovnováhy právě tím, že tam bylo například nějaký zlato, jo. I když i tam to nebylo tak jednoduchý, ale prostě bylo tam něco, co bylo omezený. Takže v tom Bitcoinu by to takový problém být nemusel právě proto, že je to ten spíš zlatý standard v té digitální podobě. Ale v tom současném světě to může být. Takže tohle ty dvě věci potřeba odlišit a jako netvrdit úplně jako, což nemám moc rád, že ta deflace by nebyla problém, protože v tom současném uspořádání, tak jak jsme si oblbě udělali, by byla. Jasně. Byl by to jako výrazný jako rebalancing prostě světové ekonomiky, řekněme. No to je ono. Což jako samozřejmě může znamenat i jako dost ošklivý věci. No jasně, to znamená politický rizika, to znamená, že se vám prostě dostanou k moci náckové a komouši a lidi, kteří prostě lidi volejí, když jsou zoufalí a nemůžeme se jim za to divit. Znamená to prostě vysoké nezaměstnanosti jsou korelovaný jako s psychickými problémy ze sebevraždama, jako s nárůstem kriminality. To jsou všechno náklady, které jsou úplně obrovský. A potom vždycky mě jako challengeovali jako lidi, co fandějí centrální bankovnictví a já jim vždycky říkám, jako, že na to úplně není jednoduchá odpověď a že bych stejně jako je zrušil. Ale říkají, no dobrý, ale tak jako, jak hluboce to necháš padnout? Jo? A že kdyby se tohle to stalo a přišlo by nějaký krach, tak jako kde hluboce je právě to dno, že ono to může padat i hluboko pod to jako, jako ekonom, ty nejsi prostě v pozici toho jako centrálního plánovače. No, a spíš jako se díváš na to, že ten současný systém, jakkoliv jako řekněme dlouho je udržitelný, tak jako v konečném důsledku je neudržitelný, protože prostě úrokový sazby ti přestají fungovat jako nástroj monetární politiky. Jako postupně si můžeš takhle znárodnit jako všechny firmy, což je jako fajn. A důchody prostě je otázka, jak zaplatíš, když nemáš výnosy na státních dluhopisech, který drží penzijní fondy, takže ty důchodci jsou prostě už teďka ožebračený. Takže tak jakoby, to u nás zaplatíš, k tady tomu rebalancingu pravděpodobně jako dřív nebo později dojde. Může být jako ošklivej. A pravděpodobně se to nějakým způsobem prostě do té jako ne tak moc inflační nebo až dezinflační ekonomiky prostě přehoupne. Budeme asi muset, protože my jsme produktivnější, my jsme prostě máme skvělý technologie, prostě jako ta ekonomika všude, když si dneska koupí člověk nějakou knížku, z který se chce nachytřit, tak polovina z těch knížek mluví o tom, jak máme exponenciální růsty a každá jako chytrá knížka začne pořád okola tím samým grafem o tom, jak prostě jako jak fungují exponenty. A my tady v tom jako super rychlém světě, kdy nám prostě jako zlevňou tady ty chytrý krabičky a všechno kolem nás strašným tempem, tak se pořád snažíme jako udržet ty 2%, což jako může být mnohem větší problém, než to bylo dřív, kdy ta konkurence prostě na trhu nebyla, protože nebylo tolik lidí. Už jenom to samo na sobě. Ten rebalancing ani nemusí být tak ostrý, protože jak říkáš, třeba když si člověk přečte Norberga nebo Racionální optimistu od Ridleyho, tak prostě vidí, že jako ta společnost je jako na tom úplně nejlíp v celé historii, ještě mnohem líp než třeba před 10 lety, což jako běžný člověk to třeba si až tak neuvědomí, ale když si to uvědomíš, tak jako před 10 lety třeba prostě ty smartfony si třeba vůbec neměla. Spoustu věcí, co z toho vyplývá. A podle mě to je jako už jenom takový jakoby drobnější problém, ta monetární politika, která jako teďka zasahuje hodně, ale zasahuje reálně jakoby tu, až tak moc tu reálnou ekonomiku, jako na těch finančních trzích, na kapitálových trzích, jako samozřejmě prostě je to tam všechno jako přefouklý. Ale nemyslím si, jako, že tady budeme prostě úplně ohladu a že nebudou léky a tak dále. Že prostě to jako lidstvo tím, že je takhle propojený a že má prostě tak velký jako reálnou kapitálovou zásobu, tak se dokáže docela rychle jako přebalancovat. No ale zpátky jako k té deflaci a ještě, aby jsme jako se vrátili k tomu, jak to jako vnímáme jako v rámci třeba nějakých těch jako rakouských názorů, tak je přirozený, že v tržní ekonomice, kde prostě fungujeme tak, jak fungujeme normálně, že se snažíme si konkurovat a že si snažíme přicházet s novýma inovativníma věcma a ty starý pak rozprodáváme za nižší ceny, tak je prostě přirozený, že tady těma všema věcma, technologickým pokrokem, technologický pokrok a konkurence, tak prostě snižují ceny. Takže jako za všech okolností neměnejch, jak se to říká česky, za jinak neměnejch okolností, jako tyhle ty věci přinášejí nižší ceny a mělo by to být přirozený. Problém je, že my jsme si fakt vytvořili ten svět, kde by to mohlo znamenat nějaký problémy peněžní, protože prostě by to snížilo tu úvěrovou činnost, na který to dneska stojí a padá. Prostě když si lidi nebudou brát úvěry,
tak by se to celý zhroutilo, anebo potom musí přijít ta centrální banka a nakoupit to za ně. No. K tomu se určitě ještě dostaneme, k tomu dluhu, nebo o tom, že ten současný systém do jisté míry stojí na dluhu, ale myslím, že se vlastně shodneme na tom, že jako namodelovat se to vlastně nedá. Nějaký, jako že bychom teďka chtěli modelovat z toho, jak tady z těch levných peněz, z těch inflačních, jako přejít třeba na Bitcoin, jakože vlastně my nevíme, jak dopadne ten přechod, pokud... A tak my víme, jak to vypadalo v historii právě v nějakých zlatých standardech, které měly různou podobu, různě prostě se drželo různý procent toho zlata pod těma úvěrama. A my víme, že prostě když si skoupil něco na začátku 19. století a na konci 19. století, tak to bylo plus minus autobus stejně drahý. Mm-hmm. A že jako ta deflace tam byla, občas prostě ty věci zlevňovaly, občas přišla nějaká jako místní válka, nějaký konflikt, ceny šly nahoru, pak zase šly dolů. To se normálně dělo a bylo to poměrně produktivní období, kdy jako jsme se neměli úplně špatně a jako vymyslelo se spousta krásných věcí. Že to není úplně, že by to šlo do kytek, pokud ty peníze pod tím jsou nějakým způsobem rozumný a není to, co máme dneska. To, dneska by to fakt jako ta deflace mohla znamenat problém. Ale kdybychom se dostali do nějakého systému, kde by právě byly nějaký takhle jako ryze deflační peníze, jako je třeba to zlato nebo a nebo, tak zlato taky za to se dá nějaký vytěžit. To není tak jednoduchý u něj říct, jako v některých období bylo hodně inflační, ale řekněme jako omezená zásoba zlata nebo Bitcoinu, tak by to nemusel být úplně takový problém. Jedna věc, ale jenom zkusím zmínit, aby jsem udělal trošku ďáblovi advokáta. Když se podíváme třeba na to 19. století, tak se ekonomové strašně jako některý, tak se strašně idealizují, že si řeknou dobrý, tak ty ceny zůstaly plus minus stejný. Ale ty výkyvy mezi tím, ta volatilita, což jako fanoušci, jak se to jmenuje tady pro kryptonačence, tak ví přesně, co je volatilita, tak ta volatilita byla jako mnohem větší než je dneska. Že dneska se každý rok ty ceny nafouknou plus minus ty 2%, ono je to v průměru víc, že většinou to přestřelují, že se to jako nafoukne o 3% každý rok, ale víme přesně o kolik. Jo. A pro kapitalismus tak, jak funguje, a pro tržní ekonomiku, jak funguje, je dost možná se dá udělat argument o tom, že pro nás není úplně tak důležitý, jako jestli se ceny během 100 let nezměnily, když budeme jako mít předvídatelnou tu změnu, když bude plus minus 2% celou dobu, tak je pro nás jako lepší plánovat projekty do dlouhou dobu, že budeme tak nějak plus minus vidět autobus, kolik ty ceny budou za 10 let. A tohleto jako usnadění toho plánování v tom 21. století, v tom století inflace, bylo jako asi pravděpodobný a myslím si, že to může být jako dost dobře obhajitelný tady z té pozice. Napříkladu, jako když byste za mnou někdo přišel a řekl mi, hele, já utrácím jako celý týden jako nic a potom si v sobotu zajdu na party a utratím tam tisícovku a pak přijde centrální banka a řekne, hele, dobrý, to je strašná volatilita, jo, prostě celou dobu nic a pak se opiješ v sobotu za tisícovku, já ti to vybalancuju a budeš utrácet každý den 300, tak jako já utratím 300 krát 7, což je 2100, takže jako utratím mnohem víc, ale každý den předvídatelně. A teď někdo může udělat jako argument, říká, no jo, ale mě donutil hodně víc utrácet, což je špatně, ale někdo může říct, jako jo, a teď máš jako předvídatelné finance a může to pro mě být jako bonus. A teď se hádají lidi, jestli je důležitější je to mít předvídatelný, a nebo jestli je důležitější to mít jako nižší. Jo. No a zase rakouský ekonom prostě s tou rakouskou teorií hospodářského cyklu v hlavě by ti řekl, že to je irrelevantní, protože ty musíš koukat na tu strukturu toho kapitálu, který není homogenní a který prostě ti dělá různý veletoče, pokud prostě nenechá až ten trh vyklírovat, tak v zásadě ty tím jako dost narušuješ tu koordinaci té tržní ekonomiky a toho, co ti prostě ceny přinášejí. A hlavně ten takže agregát... To, že máš jako třeba kratší nebo častější výkyvy, může být naprosto v pořádku, protože prostě aspoň ty hloupé investice, jako jsou nějaký, nevím, prostě železnice někam do tramtárie, kde nikdo nebude jezdit, tak se ta železnice prostě utne třeba po tom, co je jí postaveno 10%. Zatímco takhle, jako když to máš teda hezky vyrovnaný, ten kapitál tam teče, protože je levný a tak dále, tak ta železnice do tramtárie se ti postaví celá a až potom se zjistí, ježišmarja, on to vlastně nikdo nechce. A teďka co s tím, prostě ten kapitál je ztracený. No jasně, jo, to naprosto souhlasím a já to nechci úplně jako obhajovat, protože jenom spíš říkám ten argument, který zaznívá z druhé strany, který je poměrně populární, že prostě sice jo, OK, tak jako zvedají se nám ceny mnohem rychlejší než vždy předtím, ale předvídatelně, což může být bonus, ale prostě to jedno číslo je stejně úplně zbytečný, jako když mi někdo řekne, že ceny teďka vyrostly o 3,6%, tak co to pro mě znamená, jako já stejně potřebuji vědět, jak to roste v mém vlastním biznise, jak rostou moje vstupy, moje výstupy a jako tady to jedno číslo jako pro nějaký jako extra předvídání mi nic moc neříká. No, a když to zmiňuješ, tak nemáš pocit, že v současnosti třeba lidi jsou si daleko víc vědomí toho, že tahle ta věc jakoby existuje, že dřív, třeba před rokem 2008 mám pocit, že by nikdo moc jako nekritizoval třeba centrální
centrální banky, nebo to bylo jako pár lidí. A mám pocit, že právě třeba i s tím rozvojem té, třeba těch technologií, toho třeba i toho telefonu, o kterém jsem mluvil, tím, že spousta lidí se o to třeba začala zajímat, tak začínají pojmenovávat tenhle ten problém, který před chvilkou říkal z 20. století, století inflace. A že prostě sílí, jak kdyby ta touha těch lidí, nebo prostě našli ten problém a říkají si, aha, tak jo, tady, jakože čím dál víc ten lidi ten problém prostě vidí a kupují třeba zlato a kupují třeba bitcoin a protestují v podstatě do jisté míry. Já jsem si to teďka zkusil srovnat v hlavě, přemýšlel jsem za tím, co si o tom mluvil, že vidím tři věci, které se odehrály, proč se o tom dneska mnohem víc mluví. Čtyři, řeknu. V Americe Ron Paul z nějakého záhadného důvodu prostě se dostal do politiky člověk, který jistě tam šel do prezidentských voleb s heslem zrušíme americkou centrální banku a bylo to populární mezi mladýma lidma, bylo to populární prostě na internetu a pro mě dost překvapivě, samozřejmě procentuálně dostal 0,0 nic, ale jako ten zásah byl obrovský, muselo se o něm mluvit. Jo, prostě byl na všech národních televizích. Jasně, na všech národních televizích mluvil prostě člověk s politickým programem, jako zrušíme centrální banku. Teda potom ten politický program není úplně zrušíme, ale zauditujeme, ale držel u toho knížku, na kterou se jmenoval jako zrušíme. Jo, ale on je takový fanoušek Bitcoinu, myslím, že? Nevím, jestli byl, že je Ron Paul, ale vidím jako často na různých fórech, že prostě Američani říkají, jako, co vás přivedlo k Bitcoinu, prostě nějakým způsobem přes tu Paulovu kampaň, jako jsem se dostal do tady té komunity. To byla věc, která jako podle mě hodně otevřela tady to téma. Druhá věc, naprosto zásadní, byl Jeffrey Tucker, který tehdy v americkém Misesu, který Pepa zmiňoval a následně ve Foundation for Economic Education, prostě řekl, hele, je 21. století, všechny knížky, co jsme vydali, budou na netu zdarma. A zatímco všichni ostatní vydavatelé knížek si říkali, no dobrý, ale to nám utečou zisky z našich tištěných knížek. Tak on říkal, teď je to úplná idiocie, je to obráceně, jako lidi si to přečtou a pak si budou chtít jako tu knížku koupit a mít ji doma fyzicky. A není to zase jenom hypotéza, jemu se to podařilo. Jo. A že prostě najednou, jako když línej student chtěl něco ocitovat do diplomky o centrální bance, tak místo toho, aby šel do knihovny a půjčil si tam Keynese za těžký prachy, tak si půjčil prostě na internetu, stáhnul nějakýho rakušáka a přečetl si ty názory tam. Podle mě naprosto zásadní věc. Jasně, ale naprosto zásadní věc, že prostě někdo dokázal takhle vědět, jak fungují mladí lidi na internetu a dokázal předvídat, co má s tím dělat. A dneska se po něm všichni opičejí, protože prostě to funguje. A to je podle mě zásadní. A potom další, že přišla ta finanční krize, takže prostě lidi v takových časech si začnou klást ty otázky. Kdyby všechno fungovalo, tak si nepotřebuješ klást otázky, jako proč. Proč se to stalo? Hlavně, že ta finanční krize postihla právě jakoby běžný jako majitele domů a zároveň i jako nezaměstnanost mladých byla v té době docela vysoká. A ve spoustě zemí se to dotklo všeho toho finančního dotkom bubliny, to jako až zase tak nebylo, že? Tady najednou, když jako ty si měl barák prostě, který měl tržní hodnotu 2 miliony dolarů, měl si na to hypotéku 1,5 milionu dolarů a pak to spadlo na milion dolarů, tak se byl jako takzvaně underwater prostě pod vodou a vyplatilo se ti v podstatě z toho baráku odejít a najednou se začal ptát, tyhle, co se to sakra stalo? No, co když jako ti spadlo akciový portfolio, tak to je takový něco, že s tím jako tak nějak počítáš, ale když najednou zjistíš, že tvůj barák v podstatě vůbec nemá žádnou hodnotu, tak to se podle těch lidí dotknu víc. Co bylo a čtvrtá, to je podle mě Bitcoin, no. Že jako asi bychom mysleli nějaký další, ale jako když si o tom mluvil, jak jsem si představil tady ty čtyři věci, které podle mě jako zvedly tu otázku, ptejme se vůbec prostě, jestli jako nemáme jako špatný celý finanční systém. A to se samozřejmě podle mě jako v cyklech dělo i historicky. Já mám na Cevru kurz, který se jmenuje Alternative Currencies Bitcoin, je tam jenom jedna z 12 přednášek. A jako historicky byly vlny, kdy jako lidi chtěli, samozřejmě velká hospodářská krize a hledání alternativ, kdy prostě jako slovutní ekonomové říkali, prostě musíme mít 100% rezervní krytí v nějaký kombinaci s centrální bankou, která prostě jako bude mít nějakou roli a tak dál. Jako hledali se alternativy. Vždycky, když je nějaký takovýhle průser, tak se hledají alternativy, takže to se stalo i teďka a podle mě se to tak jako hezky zkombinovalo s tím internetem a s dostupností těch jako informací a právě třeba i s politikama, který o tom mluví, to se může stát. Jestli můžu teďka jako otázku, vnímáš teďka nějaký rozdíl jako teďka jsem zrovna četl pěkný článek Bitcoin za 10 000 dolarů, což se v podstatě stalo jenom třikrát, že jo, jako v historii. Když vezmu jakoby nějaký několika týdenní období, tak to bylo na konci roku 2017, kdy z 10 na 18 to šlo asi za 4 dny, jako prostě bylo to tam relativně krátce. Já vím, mě se vždycky novináři ptali, když to vyskočilo o tisícovku, proč a tam to bylo jako během 4 8 grádů, věc, jak je právě. A tam to byla jako poměrně jako jasná bublina, aspoň zpětně, protože tam to prostě těch 10 prostřelilo jako nic. Šlo to prostě na 18 nebo na 19 a pak to zase padlo dolů. Pak minulý rok, kdy to prostě bylo takový jako zvláštní, nevím, proč tam vlastně tak jako vyrostlo. Možná kvůli tomu, že Trump jako tweetoval o Bitcoinu. Mini run takový. A
dnešní době to jako vypadá, jako, že to je to mnohem pozvolnější, není to taková prostě šílená bubina, šílený run-up. To je jako 40% od začátku roku, jo. A že zase jako pro lidi, co se pohybují na standardních trzích, jako 40% od začátku letošního roku není úplně málo, že jo. Ale je to pořád jako pozvolnější než ty předešlé. Pro Bitcoin to je pozvolnější, to je pravda. To je pravda. A kromě toho, jakoby v takových těch mainstreamových amerických televizích se začínají mnohem jako smířlivější vyjadřovat vůči Bitcoinu. Teďka tam měli někoho z toho Loli a někde na CNBC snad, nebo na CNN. CNBC obecně, jako tam začínají dost lidí. Jakože hodně se změnila ta narrativa. CNBC super. A plus jako takový ty asset manageři jako Fidelity a takhle, ty už teda byly jako nějak orientovaný na Bitcoinu už dřív, tak jakože přijde mi, že začíná tím, že už to tady máme právě těch 11 let a že to jako neskrachovalo úplně, naopak ten trend je dlouhodobě nějakým způsobem rostoucí a nemá to jakoby technologický problémy, jakože by se to nějak zastavilo nebo to někdo pauznul, tak mi přijde, že se to jako začíná dostat jako do toho mainstreamu mnohem líp. Jestli to taky takhle znamená. No určitě, jako když na rozdíl třeba od těch návrhů, jako si říkal, že prostě občas někdo vymýšlel nějaký alternativní peněžní systém, tak to byla věc jako nějakých takových jako uzavřených debat, prostě nějakých ekonomů. Zatímco tady jakoby tu alternativu nebo paralelu každý se na ní může v podstatě podílet. Už je těžký to ignorovat, takže se prostě o tom mluví prostě na těch velkých televizích. A přijde mi, že tady tím je ta současnost jako dost jiná, co se monetární politiky týče. Má to obrovskou výhru taky v tom, že to je jako mentálně to něco jako krok vpřed, a jakkoliv to je nesmysl tak vůbec definovat, ale zatímco to zlato má s sebou ten punc, že když se vrátíme k něčemu, co fungovalo 200 let zpátky, tak to s sebou ponese jako i to, že budeme muset nosit tehdejší oblečení a vzdáme se aut a já nevím čeho všeho, protože mají lidi pocit, že to musí mentálně jako skok zpátky. Že to je nesmysl, že jo, pochopitelně, ale podle mě to tam je, že to je prostě nějaká věc minulosti a když to bylo v minulosti, tak prostě jsme přece museli myslet něco lepšího. A tohle to má pořád ten jako punt z toho, že to je něco do budoucnosti. Bojím se trošku toho, že když dneska mluví člověk někde na střední škole, že některý odpovědi, když se zeptám jako co Bitcoin, tak už to není jako před 7 lety, když člověk řekl jako co Bitcoin, tak na střední škole jako lidi říkali, to je zajímavý, o tom jsem nikdy slyšel, většina ani nikdy neslyšel. A dneska už mi prostě řeknou, a teď jako řeknu děcka, říkám to na schvál, protože občas tam jsou fakt jako lidi z prvního stupně, a se mi teďka stalo právě, tam byl jako z prvního stupně, a tam byl kluk a ten říká jako, jo, to, ale to už je nějak jako dávno, že jo, protože jestli mu je kolik 12, tak jako, to bylo fakt dávno, že jo, starý jako Bitcoin, takže pro ně už to je jako věc minulosti, jo, takže možná se bojím, že my jako pomalinku se dostaneme a pak budou na to jako někteří mladší než jsme my, a taky jsme pořád mladí, a někteří mladší se na to budou koukat říkat, jo, aha, no ale to je ta věc, o který píšou na CNBC a už tam byla jako když na to, už táta kdysi měl nějaký Bitcoin, jo, no a bude to prostě zase jako hledat něco novýho. Přátelé, doufám, že se vám tahle část ekonomického povídání líbila, mám tu materiál ještě tak na 2 nebo 3 díly a jak jsem říkal, hned jak se mi to povede odbavit, tak to tu uvidíte. Kdo nechce čekat, může poslechnout na CryptoKecu, hned jak to tam vyjde, což by mělo být snad během tady tohohle týdne. Díky za pozornost, mějte se krásně a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.